je cestovatelský film. Vyrážíme až na konec světa. Jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit, jestli chceme mít klid. Jdeme přes výmoly, zatím nic nebolí, přes hory, přes řeky, pro naše doteky dál. Naše cesty rovný a nebo klikatý, všechno bude dobrý, jsme jenom já a ty. Křičíš, že chceš ještě, že nejsme ztracení, za sucha, za deště. A takto zajímavě vypadalo naše první ubytování na cestě až na konec světa. Cítili jsme se zde trochu jako v muzeu. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Tak co? Oui. Tak jdou se pát ještě na náš pokoj. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle. Souvent il n'est pas fou, il aime c'est tout, il la voit partout. Bazilika Notre Dame z roku 1130, dnes zapsaná na seznamu UNESCO. Dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête, je t'en prie arrête, arrête comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi et il y a moi. Personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est A tohle je socha hrdiny Vercingetorixe, což byl první francouzský hrdina, který se kolem roku 50 před Kristem hrdě postavil Římanům. A přišla marmeláda. Velkou atrakcí je zde Michelinovo muzeum. Náhodou před muzeem parkovala takováhle paráda.
Michelin, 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 Michelin. Dear consumer, this is me, and I work for Michelin. Worldwide franchise, India to Michigan. And I'm here to tell you what I have to offer. Light truck passenger, tires, they're awesome. Super, wonderful, excellent, amazing. Number one rule though, we're all about safety. When I go in transit, I'm safe there and safe back. Spread out the word from the roads to the racetrack. Michelin, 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 Michelin safety. Michelin, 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 Michelin safety. Michelin, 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 Michelin. A dál do oblasti Bordeaux nás provázelo deštivé počasí. Všechno bude dobrý, jsme jenom já a ty. Křičíš, že chceš. Jsme v kempu v Médoc a auto ráno nestartuje. Takovéhle kino dělá displej a to je všechno. Tak uvidíme, jestli je to vybitá baterka, pomůžou startovací kabely, nebo bude muset přijet asistenční služba. Nakonec pomohl battery booster od šéfa kempu. Do města Bordeaux jsme však už nejeli. Vydali jsme se na prohlídku několika malých i větších vinařství v oblasti Médoc. To však uvidíte v jiném filmu. My jedeme dál. No me importa lo que de mí se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá. Baskicko jsme celé prosvištěli po dálnici. Krajina je to nádherná a někdy se sem musíme vrátit. Teď však bylo potřeba jet dál, mnohem dál. Síguelo. Pepa y agua para la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua para la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Desacatado. Empatillao. Sube la mano y la botella para arriba. Siempre la móvil la tenemos prendida. Vengo a mandarla hasta que se haga de día. Sigo rulito que es la mía. Salió el sol, un gol. Prime la boca y el alcohol, impréndelo. Eu quero-te tanto e ainda não sabes. Eu quero... Městečko Ribadeo v Galicii bylo naší nocležní zastávkou. Ráno jsme se vypravili na místní trh a do pekárny. V pekárně se prodávalo přímo z dílny. No paráda. A trh jedna radost. Déjame llorare un canto a Galicia, hey, cerrándome un fae, un canto a Galicia, hey, minha terra mare. A toto byl hlavní důvod,
proč jsme nocovali v Ribadeo. Pláž Katedrál. Na pobřeží Atlantského oceánu je velký rozdíl mezi přílivem a odlivem. Výškově zhruba 3 metry. Při odlivu se dá po této pláži procházet a zdejší skály připomínají katedrály. Když je příliv, je celá tahle pláž pod vodou. Svatou svůj smutný rád, suchý déšť, per, tady máš mořskou háň nebo pláž, hudbu své jenom per, se mnou též je můj ideál, víš to, co já Možná si řeknete, v plážovkách? No jasně, vždyť jsme na pláži. Tak přátelé, jsme na pobřeží Atlantiku v Galicii a tohleto je skalní katedrála. A jsme na pláži, kam se dá jít jenom když je odliv. Rozdíl mezi přílivem a odlivem jsou 3 metry. Vidíte tu čáru na těch skalách? Kdyby byl příliv, tak tohle všechno bude pod vodou a bude tady příboj mlátit do skal. Moře volá, pojď se podívat. Odpoledne začalo trochu pršet, ale to nám nemohlo zabránit jet se podívat k místnímu majáku. Galicia te lleva la arena, te enseña la vela y se pone a nadar para que tú veas todas las mareas que la hacen brillar. Galicia te baja la luna, te cura y te busca una ayuda. Zbývalo nám dojet ještě asi 200 kilometrů do poutního města Santiago de Compostela. Hustou mlhu na dálnici jsme však nečekali. No úplně jak v Rákosníčkovi.
za mlhou hustou tak, že by se dala krájet a možná ještě dál. Pokud máte pocit, že v západní Evropě čoudícího dýzla nepotkáte, tak se podívejte na tohodle Fordíka. Mlha se rozpustila a my se blížíme k Santiagu de Compostela. Překvapilo mě, že ta krajina je taková hodně jiná. Stání, jedla jsi někdy churros? Nejedla, bude to moje premiéra. Tak ochutnej. Tak já si vemu toho zahnutýho nejvíc. Je to dobrý? Je to dobrý. Dá se. A takhle se iberská pochoutka zvaná churros nějak vyrábí. Tudy vedou poslední metry pouti do katedrály Santiago de Compostela. Zde už vidíme katedrálu, kde končí svatojakubská stezka. Atmosféra zde je nepřenosná. A zde u ostatků svatého Jakuba končí svatojakubská pouť v Santiagu de Compostela.
a mušlička je poutnický symbol. Tak a vaříme. Budou to sýrové špecle. A za námi v pozadí Atlantský oceán. Jedna z větví svatojakubské cesty vede k Atlantskému oceánu do Fistery. A zde, u majáku, je španělský konec světa. Nejzápadnější bod Španělska. Přátelé, dojeli jsme na vyhlídku na konci světa. Na konci světa španělského. Ještě máme před sebou konec světa portugalský. A tady zároveň je konec svatojakubské stezky. Protože venku fučí silný vítr, tak jsem vám to musel namluvit tady v autě, protože venku už byste nic neslyšeli. Tak zde je 0. kilometr svatojakubské cesty na konci světa. Tahle bota je památníkem všech poutníků. Tak a teď jsme na konci španělského světa. Ahoj, světe! Tak přátelé, jsme na španělském konci světa a připijeme vám všem na zdraví. Entre flores, fondaguillos y alegría nació mi España, la tierra del amor. Solo Dios pudiera hacer tanta belleza y es imposible que puedan haber dos. Y todo el mundo sabe que es verdad y lloran cuando tienen que marchar. Por eso siempre escucharán. Zbývá zaplatit za kousek španělské dálnice a musíme jet dál, protože víme, že skutečný konec světa leží v Portugalsku. Přátelé, jsme v Portu. To je odliv, to vidíš, jak to valí, ta voda. Je tady asi nějaký odliv. A jak to tady už ubylo. Hele, zrovna jde vlák nahoře. O tempo não parou, mas vou recomeçar contigo aqui. Porto je v celém světě známé portským vínem. My se však vínu budeme věnovat v jiném filmu. Teď pojďte spolu s námi na malou procházku po městě. V Portu se nad řekou Douro klene velký dvoupatrový slavný most. Nahoru se dá dostat více způsoby. Jedním z nich je tahle pozemní lanovka. Há cicatrizes que
horním patře mostu jezdí metrotramvaje a je z něho krásný výhled na město a řeku. Então vem dançar comigo. A música que nos juntou, já não te vou mais perder. Dança comigo outra vez. Contigo aprendi que há sempre alguém para te agarrar. Oh, vem dançar comigo. Vem esquecer o que passou. Eu perco-me contigo em cada passo que eu dou. Vem chorar comigo. Se assim não for, não é amor. Então vem dançar comigo. A música que nos juntou. Desde Vigo ao Porto, sem mala nem passaporte. O comboio era tão velho que o fumo cheirava a morte. Jednou z nejvýznamnějších portských památek je 900 let stará románská katedrála. Daqueles de abrir ouvidos, quando de repente o estrondo de uma explosão fabulosa me atirou quase por terra à esquina da Carvalhosa. Vi fumo no horizonte, tomei o trole para baixo. Desci depois do palácio e fui de para com graxa. Olá, como está, disse eu bem e vossa mercê. De onde é que vem este fumo do inferno, então não vê? E em jeito de despedida disse o meu nome é Duarte. Se vir por aí o diabo, diga que vem da minha parte. Lá fui andando para o fumo, que agora era quase branco, quando dei com surdo mudo, com o letreiro escrito manco. Perguntei-lhe pelo estrondo, respondeu mudo, não fala. A viagem ia ser grande, decidi comprar uma mala. Entrei dentro de um quiosque, dirigi-me ao jornaleiro. Mordeu-me sangue e espirrou nas notícias do janeiro. A descer a Boa Vista surgiram 3 atletas. Um piloto, outro ciclista e o outro pintava as metas. Perguntei se o estrondo vinha lá das bandas de Leixões. Responderam ao passarmos, só ouvimos ovações. Vi ao olhar da janela 2 carros feitos não fecha. Salvo uma janela aberta ou incomoda, peço ao condutor que a feche. Portské úzké uličky nám tak trochu ukázaly i tu druhou stránku města. Cobrindo o rosto com véus e o corpo com negros mantos. Pensei, devem ter perdido pai, marido ou companheiros. Responderam, qual marido? Quem perdeu foi o Salgueiros. Sem mais notícias do estrondo, fui comprar mais uma mala. Não sabia o que por dentro, fui para o Douro lavá-la. Estava meio vaso d'água. Nejen Lisabon má svoji starou linku tramvaje. Jen v Portu jezdí tramvaj tak nějak od nikud nikam. Ale i tak je o ní velký zájem.
cing, kdo z vás pozná tenhle hlas? Ano, ano, správně, je to tramvaj číslo 11. Cing, cingi cing, její píseň každý zná. A tak spolu vdu zpíváme si, aspoň to líp utíká. Má milá v Ruzini bydlí a na konci strašně... Tramvaj jede po nábřeží řeky Douro až k jejímu ústí do Atlantského oceánu. Cingi cing, volá nám dnes daleka, tak si rychle nastup pojedem, ať tvá milá nečeká. Atlantský oceán, to je živel. A takto vypadá Atlantik nedaleko Porta. Oceán bývá plný ryb a ty ryby je potřeba intenzivně ochutnávat. Přátelé, a je to tady. Nastala ta triumfální chvíle. Přijíždíme na Cabo da Roca. Přijíždíme na konec světa. Až sem nás zavedla naše touha cestovat a moje krize středního věku. Ujeli jsme 4168 kilometrů a jsme v cíli. Odteď se budeme vracet domů. Tak přátelé, dojeli jsme na konec světa. Cabo da Roca, nejzápadnější bod Evropy. Dokud si lidé mysleli, že je země placatá, a mnozí si to myslí dodnes, a není jich málo, zvláště na Slovensku, tak tenkrát si lidé mysleli, že je konec světa právě tady. Jsme sem právě přijeli. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of bad kicks in my face, but I've come through. I need to go on, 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 on. Tak zde končí země a moře začíná. Tímto směrem, pouhých 5200 kilometrů daleko, leží New York. To jsi jako socha svobody, jo? Je to pír na konci světa. Jarečku, a musím ti tady říct na tom konci světa, že opravdu seš výborný kapitán.
Řídil jsi to úplně se v pořádku, krásně. Dobře ses o nás postaral a já ti za to moc děkuju. Olá Lisboa, pela primeira vez. Stáni, tak co tady je v tom trezoru? Tam je velký zlato. A to zlato musí být v trezoru, protože je opravdu hodně ceněné. Jmenuje se sardínka. Aha, se zlatýma šupinkama. A tohle je fakt krásný. Por ti, condenado a sentir vazio. Na hora de te abandonar, a lembrança de quem quer ficar. A cidade por descobrir, o adeus vou partir. Lisboa, é só tu e eu. Tahle červená tramvaj, provozovaná společností Yellow Bus, je asi nejlepší způsob, jak poznat rychle Lisabon. Cidade de noite encantada, lembras minha vontade. Hoje eu vou ficar, agarro-me a ti, confrontando a saudade que sinto. A hora está se a aproximar, as memórias de quem quer voltar. Segredo que vou descobrir. Tramvaj projíždí historickými částmi Lisabonu a jezdí stále do prudkého kopce a pak zase dolů a pak zase nahoru a do zatáček a blízko k domům. No, prostě úžasný. Lisboa, é só tu e eu. Lisboa, é só tu e eu. Lisboa já tem sol, mas cheira a lua quando nasce a madrugada sorrateira e o primeiro elétrico da rua faz coro com as chinelas da ribeira. Se chove cheira a terra prometida, procissões têm cheiro a rosmaninho. Nas tascas das vielas mais escondidas cheira a iscas com elas e a vinho. Um cravo numa água furtada cheira bem, cheira a Lisboa. Uma rosa a florir na tapada
cheira bem, cheira a Lisboa, a fragata que se ergue na proa. Cheiram bem porque são de Lisboa, Lisboa tem cheiros de flores e de mar. Lisboa cheira aos cafés do Rocio e o fado cheira sempre a solidão. Cheira a castanha assada se está frio, cheira a fruta madura quando é verão. Nos lábios tem o cheiro de um sorriso, manjerico tem o cheiro de cantigas. E os rapazes perdem o juízo quando lhes dá o cheiro a raparigas. Um cravo numa água furtada cheira bem, cheira a Lisboa. Uma rosa a florir na tapada cheira bem, cheira a Lisboa. A fragata que se ergue na proa, a varina que teima em passar. Cheira a Lisboa, cheira bem, cheira a Lisboa. A fragata que se ergue na proa, a varina que teima em passar. Cheiram bem porque são de Lisboa, Lisboa tem cheiros de flores e de mar. Vim do norte direto a Lisboa, atrás de um sonho que eu nem sei se voa tanto quanto nós voávamos debaixo dos lençóis. A francesinha já não tem picante, isso faz-me lembrar os instantes em que tu mordias os meus lábios. Depois do ano, não sei se vou aguentar o tempo que vou cá ficar. Porque não estás aqui. As lágrimas vão secar, mas a saudade vai continuar no meu peito a chamar. Maria Joana, Maria Joana, apanha o primeiro autocarro, vem ficar para sempre do meu lado. Maria Joana, Maria Joana, apanha o primeiro autocarro, vem ficar para sempre do meu lado. Minha mãe nunca me viu partir, mas todo filho um dia voa. Saudade, saudade, mamãe cuida dela por mim. Diz-me por que não estás aqui. A takováto fronta se stojí na slavné koláčky z Belému. Maria, quero te ver. Não sei se... Tak, jsme ve slavné pekárně ve čtvrti Belém a dáme si cappuccino, pomerančový džus, koláčky z tresky, víno z Madeiry a hlavně jejich specialitu koláčky z Belému. Přátelé, jsme v Lisabonu, toto je památník objevitelů, památník lidí, jako byl Vasco da Gama, kteří objevovali svět. A jako cestovatelé se musíme na takovém místě zastavit. Nahoru na památník se dá vyjet výtahem a z vyhlídky je takový krásný výhled například na most nebo Ježíše na druhém břehu.
Přátelé, na zdraví. Can I help to take a photo? Ma ville à bord de mer, tout accroché à mes masques. Quand je dors mon allée vers notre horizon, je t'accompagne, fais un peu trop de frasques. Le moment est venu de payer l'addition. Père de mes amours de jeunes immatures, avant temps je croyais que tout m'était permis. Je ne veux pas toujours bien bleu en aventure. Je connais je le feu, on veut vous laisser. Lisboa, je pars sans goût, en loin au hasard. Ne pars pas, les gars, pour effacer les cristaux de ma mémoire. Quand un nouveau départ, je pars Lisboa, je fous vers les certains vestlons finis, vers des ailleurs, chercher l'oubli. Tak zdravíme vás od Lisabonského Ježíše. Dole pod námi je Lisabonský Golden Gate. Něco jako San Francisco. Je to parádní. J'ai jamais mon Dieu que pour prédire, pour que je loin de toi, vaincre tout le péril. Ville de mes émois, mi mère et mi maîtresse, d'espoir au désespoir, tout approcher le jour. J'ai les yeux blancs de larmes et le corps en détresse, sachant que m'en va, peut-être pour toujours. Lisboa, je pars sans goût au loin au hasard. De port en port, de gare en gare, pour effacer les cristaux de ma mémoire. Quand un nouveau départ, je pars Lisboa, je fus vers les certains vestons finis, vers des ailleurs, chercher lui. Dálnice mi zpívá píseň loudavou. A polikáme dalších více než 200 kilometrů po dálnicích směrem na jih. Z Lisabonu k pobřeží Atlantiku, k pobřeží Algarve. Mrkaj na mě v dálce a souřející, cigaretu s kávou chtěl bych si teď dát. Krajina se postupně mění, ale zásadní rozdíl proti severu Portugalska, proti portu, je, že tady je očividně vyprahlo. Mlčení, teď už vysílají zprávy poslední, tranzistorák chvílí nějaký divný vůz, nepotkávám žádnej vůz. Vyjeli jsme na prázdniny k moři, písek nám tu pod nohama hoří. Tak povídej, co se stalo. Tak si takhle ležím na pláži, už si tak jako pěkně, si tady tak jako levíruju a medituju a říkám si, to moře dneska tak krásně šumí a najednou už plouk a už jsem ho měla až po krk. A to jsme byli od toho moře původně daleko, aspoň 20 metrů. Samozřejmě na ležák. No, deku jsme měli prostě tady. Jenomže dokud nepřišel příliv, tak ještě pod náma byly další 2 řady dek a slunečníků. A ty už to odneslo do Afriky. No se ta pláž nějak zmenšila, no. Vyjeli jsme na prázdniny k moři, písek nám tu pod nohama hoří, ale nám to vůbec nevadí, voda naše nožky ochladí. Rukama máchej, nohama cákej, plav doleva a pak doprava. Rukama máchej, nohama cákej, u moře je super zábava. Tak tady, co stojí Stáňa, jsme měli deku. Tady.
ještě chalupy, Jo. které nám přišly. A tady nás vyplavilo moře, který je tam. Teďka se budeme podívat k tomu moři, jaká je to dálka a hlavně hloubka, kam to moře uteklo. Tak, Atlantský oceán, 17 stupňů, krása. A teď Stáňa stojí tamhle, kdeže to stojí? Je tamhle. Tak až tamhle jsme měli tu deku nahoře a až tam nás to vyplavilo. To je co? Macákej, u moře je super zábava. V okolí města Lutz na pobřeží oceánu je krásná stezka s výhledy na skály a oceán. Sun rays touch the coastline, on the cotton showed the dust. The long nights are gone with the river. The water's been waiting long enough. We float on the river of time. Hold steady, hold steady. The sea comes 'cause the summer forced out the cold. The boat for the change of the tides. Hold steady, hold steady. Storm for hours and rain days. And all our lives we're told the stream will take us home. Sun rays touch the coastline,
Ranní slunce nám svítí do očí. To znamená, že jedeme na východ. Ano, opouštíme Portugalsko. Bylo zde krásně. Na cestě máme Sevillu, nádherné hlavní město Andalusie. Indický archiv. Zde jsou uloženy všechny obchodní smlouvy s Amerikou. Jsou zde všechny dokumenty o objevení Ameriky i o pozdějším objevování světa, včetně Magaliešovy cesty kolem světa. Jednou z nejvýznamnějších pamětihodností Sevilly je katedrála. Mimo jiné jsou zde uloženy ostatky Kryštofa Kolumba. Zdravíme vás ze Sevilly. Jsme v největší gotické katedrále na světě. A toto, u čeho stojíme, je hrobka Kryštofa Kolumba, největšího cestovatele všech dob. Tak stání, máme tady sangriu. Nejen sangriu, ale taky tapas. A přišel čas pro návštěvu zahrad královského paláce Alcázar. Alcázar znamená arabsky palác.
A tento arabský název svědčí o tom, že ho původně vystavěli Maurové. Tak co, Spáničko? A pokračujeme dál směr Malaga. Střed dálnice je lemován rozkvetlými oleandry. Později přišly výhledy na Andaluské hory. To jsem nevěděl, kam se dívat dřív. Jestli na cestu, anebo kolem na nádhernou krajinu. No me importa lo que de mí se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Cielo. Todo el mundo en patilla en la discoteca. Sami Guachi. Do Malagy to pro nás sice byla trochu zajížďka, ale čekalo nás zde milé setkání a kvůli němu stálo za to si trochu zajet. De donde la tierra
tierra florece. No nazdar! Nazdar! Čau! Los de la Costa del Sol. Traigo este ritmo caliente, escandaloso encima. A byl to nějaký filmový festival, takže přes celý to náměstí byl natažený červený koberec a podél toho vlastně byly fotky těch herců. No. Jejich slavných herců. Poznají třeba Banderase, ale jinak nikoho. Ale my jsme tady dělali, my jsme teda šli po tom červeném. A nejenom my, jsme to vidím, že lidi chodí tak jako se nosí, říkám, my máme možnost víc takové ty. Tak ahoj! No, dime quién llegó, los de la Costa del Sol. Dime quién llegó, los de la Costa del Sol. Estoy enamorado de mi linda tierra. Na kopci nad Malagou je pevnost. Je to tam hodně do kopce a když je horko, tak se ten kopec zdá být ještě prudší. Ale je tam tu pěkný výhled na město. Cuando yo no estoy presente, el acento de mi gente que no hace diferente. Eres malagueño, mano arriba con mi gente. Málaga la bella con sus ojos preardientes. Donde la tierra florece, mi Málaga bella se ardiente. De este ritmo que yo te traje, no te esperas que son de calle. No, dime quién llegó, los de la Costa del Sol. Dime quién llegó, los de la Costa del Sol. Tak přátelé, dokázali jsme to, vylezli jsme nahoru. Na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti mrazem. Mrazem. Ale stálo to za to. A celkem tady nic není, když to srovná... Tím výletem na Kokoří, tam byl aspoň nějaký sklad. Tak přátelé, na zdraví. Bočkovi, ač často cestují k moři, dosud mořské plody neochutnali. Usoudil jsem, že je zapotřebí s tím něco udělat. Pregonando mil letrillas. Jak jsem s tím? Táto, jestli mi ho dáš do vody, tak už ti v životě nedám pusu. Vidím, že pánev z Pájelově prázdná, Františku, jak bys to zhodnotil. Vylezeš Everest. A tak jste to dokázali, váš přirozený odpor k mořským plodům jste zlomili a chutnalo vám to aspoň trochu. Prostě si to uvaří, prostě Jardova cestovka nemá chybu. Donde te fui conociendo. Ay, mi Málaga la bella, cuando estoy a tu verita, a mí lo demás me sobra. Si estás tú, yo estoy perita. Setkání s Bočkovými v Malaze bylo sice krátké, ale za to velmi milé. Que mi amor los voy cantando, los espetos de caricia en la playita del Palo, que Málaga vio nacer a don Pablo. Co jsme si to uvařili? Vařila myšička kašičku, brokolicovou polívčičku. Z pytlíčku. A takovýhle ledíček. El cautivo de blanco, que no se apague la vela. Hay caminito del rey.
A jedeme dál. Další na řadě je Granada. Granada, tierra soñada por mí, mi cantar se vuelve gitano cuando es para ti. Mi cantar hecho de Přátelé, zdravíme vás z Granady, ze zahrad paláce Alhambra. Granada, tierra ensangrentada en tardes de toros, mujer que conserva el embrujo de los ojos moros. Gitana cubierta de que me habla de amores. Granada, manola cantada en coplas preciosas. No tengo otra cosa que darte que ramo de suave fragancia que le dieran marco a la Virgen morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre de sol. Que le dieran marco a la Virgen morena. Granada, tu tierra está llena de lindas. Toto je jeden z našich největších dálničních přesunů na této cestě vůbec. Projíždíme celým jižním Španělskem, od Malagy, kolem Murcie, kolem Alicante až do Katalánska. Krajina se postupně mění z polopouštní v okolí Malagy a Murcie až po zemědělskou v Katalánsku. Jak vidíte, dálnice ve Španělsku vypadají celkem slušně a celá tahle jižní trasa byla bez poplatku. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again.
just can't wait to get on the road again. V Katalánsku, v horách nad Barcelonou, jsme přespali 2 noci, což znamenalo, že jsme měli 1 den času. Ten jsme věnovali vinařské turistice. A na večer zbyla i chvilka času na krátké vykoupání v moři. O tom, jak jsme ochutnávali víno v Katalánsku, vypráví jiný film z této cesty. Já jsem jenom společensky upravena. Hodně. To se pozná, až se postaví. Ale teď jsem si dala citron, aby se tak blaženě neusmívala. Kdyby se to pomohlo. A co to máš vlastně dobrýho? Já mám... Je to tajný sangria. Mňam, mňam. Tak, na zdraví. Na zdraví. Stáňa samozřejmě byla po výborné sangrii úplně v pohodě. Ale my jedeme dál. Do Francie. Naším dnešním cílem je Azurové pobřeží. Večer po celodenní cestě jsme v kempu ještě stihli otevřený bazén. Nesmyslně ho zavírali už v 7. Tak kam jsme to došli? Kam jsme došli? No došli jsme do Saint-Tropez, četnické stanici. Do které jsme se tolik těšili. Tak přátelé, zdravíme vás ze Saint-Tropez od slavné četnické stanice. Saint-Tropez. Duli, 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 Saint-Tropez. Duli, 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 Saint-Tropez. Da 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 da. Da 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 da. Uvnitř četnické stanice je docela pěkné muzeum věnované četníkům a zejména Louis de Finézovi. Au rendez-vous d'amour de Saint-Tropez. On court dans le vent, on se grille au soleil, on brûle ses 20 ans. On s'amuse, on rit, on danse, on fait les fous, on chante, on vit sa vie. Do you Saint-Tropez? Do you Saint-Tropez? Do you Saint-Tropez? Do you
a odpoledne jsme se vydali na pláž, kde Louis de Funès honil nudisty. Port Grimaud, to jsou takové Benátky Azurového pobřeží. Tu y laisseras quelques plumes et c'est ta vie. Elle fera des promesses qu'elle ne tiendra pas. Elle fera des prouesses aussi quelquefois. Tu ne pourras pas la connaître, elle est faite de peut-être, mais elle finit par te prendre dans ses bras. Elle est belle un jour sur deux. Aime-la, fais comme tu peux. Si jamais ton cœur hésite, cours avant que l'amour t'évite. Většina těchto domů slouží jako luxusní apartmány. N'oublie pas de sourire en chemin. Va, va, vive, va, va, mon ami. Et le destin pourrait bien changer d'avis. Sans savoir que chaque espoir traîne sa peine, comme un boulet invisible qui nous rend souvent risibles. On écrit l'histoire mais ce n'est pas un poème. Page blanche un jour sur deux, jette l'encre au fond de nos yeux. Regarde toujours devant, car le temps... Ještě poslední vykoupání v moři francouzské riviéry a musíme jet k domovu. N'oublie pas de sourire en chemin. Va, va, vive, va, va, mon ami. Et le destin pourrait bien changer d'avis. Z Azurového pobřeží je to domů nejlepší směrem přes italský Janov. A to vám do cesty postaví Monako. Protože tam známe hezkou městskou plážičku, bylo by škoda se tam na chvíli nezastavit. On est tout seul au monde. Tout est bleu. Tout est beau. Monako je malé, ale velmi bohaté knížectví. Je vidět, že se tady s prostorem velmi zápasí. Mes mains brûlent ta peau. Pláž je tady hezká a velmi čistá. Podzemní parkoviště je hned vedle pláže. Hodina času nám na vykoupání musela stačit. A pak už to šlo ráz na ráz. Z Francie přes Monako jsme dojeli do Itálie,
V Itálii jsme se u Verony zastavili na tradičně vynikající meloun. Přespali jsme jednu noc v alpském penzionu v jižním Tyrolsku a v Rakousku, v Tyrolsku, v údolí Štubaj jsme vyjeli lanovkou na Top of Tyrol. Stejně nebude slyšet toho větru. Přátelé, zdravím vás z Top of Tyrol. Nějakých 3200, nevím kolik. Prostě dost. Z nuly nahoru. Z nuly na 3200. Po ujetí 8439 kilometrů jsme dojeli zpátky domů. Cestou na konec světa jsme se pochopitelně věnovali i vinařstvím a dobrým vínům. Videa z Francie, z oblasti Médoc, z Porta a z Katalánska jsou v samostatných filmech jako bonusy.